Tak se vás kámo, tak jsem vstal, jdu do parku, pak jdu do studia a dneska tě vezmu sebou. Teďka jsem si dal backpel na bednice a teďka jdem nahrávat do studia s Hoštym. Vidíme se tam. Tady není a když to tady nebude, choval se fakt nevím já, říkám kámo co ti je. Když to tady není a když to tady nebude, choval se jak debil já, říkám kámo o co jde. Kolik vole, kolik času, občas si přijdu jak dítě zma na statu. Nazdar, Borečku. Jsi viděl moji trapkárku. Dobrý den. Moc, týpeček. Jak tady flexíš, týpečku? Sedám, bráško. Roberto, co dám teďka dělat? Teďka? Teďka našou stát, kurve. Ušustit a opustit, kámo. Ne, já nevím, já šel fotit třeba. Fotit nějaký kurve. A pak je opustit. Pak je ušustit a pak je opustit. No. Když se nejdřív to nafotíš a pak to prostě ušustíš a opustíš. Pohádkový rapeři hlavně. Ej, kámo. Hello, darkness, my old friend. Jak vozí ty dvě helmena, aby si myslel, že má nějaký kamarády. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Že to normální jako? Jo, to je normální kámo. To je to například normální.